teďka se mají rozsvítit, protože dneska nemůžeme tohle, protože to máme spálený, proto nevidíte jedna, děláme srandu, jde nám svítit, ale říkáme si, že je lepší spát pod mě, než spát prostě ve světlu, aby nás bylo oči. Necháváme zapnutou webkameru, jest? Pozor. Tak zatím. A to Ne, kelkem to vidět tu stěnu. tak to necháváme tak. Lidi, zatím čo už jdeme spát. Jdeme spát. Kurva, co to je? Jdeme spát. Co to bylo? A proč se vypadá trošku kamera? Ne, proč tady na boku je něco prasklino? Proč se Lidi, to jsem já, váš kamarád. Jmenuji se Mama. A tady je můj kamarád uspívací dech, který se v kuse jenom směje a zabíjí děti. Vždycky, když si otevře hubu, tak mu bude vidět čurák a ten sní děti. A já jsem mini Pennywise. Myslíme to fakt. A teďka jdeme pápat. Ty jdeš sněz já jdu sněz Kevinka. Lidi, pomozte! Lidi, pomozte nám! Už jsou mrtví lidi. Lidi, zbylo to tady jenom 2 pila, tak to nás budeme dohubit, ty vole. Podáš jo, Upadej. Měli jsme sníst, ale je to sofinka. Lidi, podáš jo, Jirka zatím.